Do startu třetího ročníku CET Prague Cupu v Chuchléreně Praha zbývají poslední hodiny a tak si vše důležité schrneme s ředitelkou mítingu Markétou Švenkovou. Markéto, tak nejprve jak si prožívala poslední dny? Já se vlastně ani moc neuvědomuje, kdy byl den, kdy byla noc, vlastně co bylo za den a kolikátého bylo a vše finišuje. takže já se velmi těším na čtvrtek, kdy všichni už vědí, kde mají koně, kam pro co mají jít a začíná ten sportovní program a všichni se soustředí na své sportovní výkony a v tu chvíli přichází jich velká klidu. V tuto chvíli se dá, dá říci, že tady je naprosto vše připraveno a že vše už běží jak na drátkách? Tak v těchto chvílích už jenom dolaďujeme takové poslední, poslední nějaké úpravy. Už máme plné stáje, ve dvě hodiny začíná veterinární přejímka koní, e, takže teď se vše soustředí do druhé části areálu, kde budou se přijímat koně a myslím si, že už celkem všechno je připravené na zítřejší den. Všichni přihlášení jezdci opravdu dorazili, nebo naopak jste řešili třeba ještě nějaké dohlášky, odhlášky, jak probíhaly poslední dny z tohoto pohledu? Z tohoto pohledu poslední dny byly velmi hektické, protože nejdřív jsme měli jenom menší počet koní v entry systému, tak jsem začala být nervózní, ale všichni nechávali svá rozhodnutí až na poslední chvíli, speciálně týmy, protože ještě probíhaly nějaké závody, takže ty poslední nominace probíhaly minulý víkend. A pak během tří dnů se nám to naplnilo úplně po okraj, že v tuto chvíli už nemáme jediný box, už jsme museli zrušit i jeden treating box a, a snažíme všem vyhovět. Ale ještě do toho přišlo, přišlo zrušení jedněch závodů, takže volali i další jesy a pár jsme už nemohli uspokojit. Jak by měly tedy vypadat ta finální čísla koní, jezdců, národů? Tak v tuto chvíli máme 285 koní z celkem 18 zemí. Pohár národů zůstává teda u 13 týmů? Ano, pohár národu zůstává. Chvíli jsem měla obavy, že se nedostaví rakouský tým, protože ten v tuto chvíli zaujal naše místo v divizi 1 a zároveň týden po nás probíhá CSIO v Rakousku, ale dorazil i kompletní rakouský tým. Při každých venkovních závodech je velmi důležité počasí. Každý si přeje samozřejmě, aby bylo hezky, ale někdy je až moc hezky a to možná nás čeká právě nadcházející dny, kdy ty teploty se budou už plhat nad 30. Jak velká je to komplikace a co všechno je potřeba udělat pro komfort koní. Tak určitě já preferuju variantu, že, že, je sluníčko a že je spíš větší horko, než kdyby nám tady pršelo. Jsme připraveni na obě varianty, ale tato je ta lepší. A zkušenost máme už z prvního ročníku, kdy byly velmi vysoké teploty, takže máme připravenou i sprchu pro koně, když vchází do areny. Máme tam připravené nádrže s vodou, aby se mohly osvěžovat jak jezdci, tak koně. Máme tam připravený let a dostatek vody, aby se všichni mohli při té právě dostatečně občerstvit. No a jaké budou mít příležitosti se ochladit diváci a jak bychom je tedy měli nalákat, aby místo k vodě vyrazili do chuchlé areny Praha? No tak diváci určitě největší motivace je, že mohou vidět český olympijský tým na vlastní oči a že ho mohou podpořit a to hraje velkou roli při týmové soutěži, takže určitě ti, kteří mají náš sport rádi, tak rádi přijdou a my se budeme snažit jim tady zajistit maximální občerstvení, aby nám vydrželi i v takovém horku. Pojďme připomenout informace ohledně vstupenek. Ve čtvrtek je vstupné zdarma, v pátek, v sobotu a v neděli je jednotné vstupné dvou kategoriích. Jak to tedy je v tuto chvíli s prodejem? V tuto chvíli nejvíc prodané lístky jsou samozřejmě na pátek a na neděli. V neděli vrcholem toho dne sportovního je Grand Prix, která je zařazená ve světovém poháru a celkem dobře obsazená i sobota, ale ještě nějaké volné lístky jsou, takže určitě si diváci ještě mohou zakoupit. Někteří se možná budou rozhodovat na poslední chvíli. Bude tedy možnost zakoupit stupenky přímo u vstupu a s tím souvisí i další otázka, samozřejmě příjezd do areálu, protože za námi možná diváci vidí zrovna projíždět vlak, ale ten tady pravděpodobně nezastaví. Tak vlak to je jediné omezení, jinak máme dostatečně velké parkoviště, takže mohou dorazit i auté, mohou dorazit i autobusem, takže a možná i lodí, <laughs> takže já myslím, že cestu ti, kteří chtějí, si cestu najdou. V souvislosti s rekonstrukcí vlakového koridoru často byla objížďka, muselo se do Chuchlé rany Praha přijíždět od Radotína, to už tak není? To už tak není, teď už je to průjezdné s obou stran, takže i od centra, od Hornbachu i z Radotína. Parkoviště, jak, kde najdou informace, kde zaparkovat, kudy přijít do areálu, to všechno je důležité pro ty třeba, kteří sem nejezdí pravidelně, anebo možná jezdí, ale třeba na dostihy a to samozřejmě ten režim je trošku jiný. Tak určitě veškeré informace máme na našem webu www.csiopraha.cz, tam najdou i plánek našeho závodiště a i na Facebooku našich závodů, takže určitě všude jsou všechny informace dostupné. Ne každý fanoušek parkourového skákání bude mít příležitost sem zajet po všechny čtyři soutěžní dny a tak samozřejmě bude důležité televizní a internetové vysílání. Tak kde všude bude možné sledovat v první řadě na internetu? Na internetu určitě oblíbená Equity EquiTV, potom to bude vysíláno i na Fay tv a Clip My Horse. To se bavíme, Equity EquiTV pojede celé čtyři dny, Fay TV Clip My Horse v pátek a v neděli na Pohár národu a Grand Prix. A potom bude i přímý přenos, který bude vysílat televize Nova, která bude vysílat na svých kanálech Nova Action, Nova Sport a Vojo. Nová Action bude pouze v pátek, jestli tomu tak je, a v neděli bude tedy Nova Sport 2 AVOJO, je to tak? Ano, přesně tak. No a ještě možná informace pro diváky, kteří si chtějí možná procvičit angličtinu, tak pokud jim tak na FejTV to bude s anglickým komentářem, je to tak? Ano, na Fait s anglickým a na Equity TV s českým. Co dalšího bys si zmínila pro případné návštěvníky areálu? Co všechno tady najdou? Co je tady k dispozici pro ně? Máme tady připravenou malou shopping village, stánky, kde si mohou zakoupit vybavení pro koně a vidět jiné další novinky, oblečení, jezdecké a podobně. Pak máme atrakce pro děti, skálkací hrad, a kolotoč a cukrovinky a tak dále, bohaté občerstvení. A v průběhu toho sportovního programu na kolbišti, tak tam v neděli před Grand Prix bude vystoupení naší české úspěšné voltižní skupiny, takže já myslím, že každý si tady najde své. Tak já přeji, ať celé čtyři soutěžní dny probíhají naprosto hladce, ať si i ty jako ředitelka závodu ten meeting dokážeš užít pokud možno v pohodě a ať samozřejmě ochozy kolbiště jsou ideálně také všechny čtyři dny zcela zaplněny. Jestli všichni přijeli, jsou připraveni podat co nejvyšší výkony, takže teď už je to na tom, aby nám přišli diváci a jezdce podpořili, takže doufám, že jich přijde co nejvíc. кі зараззорру.